Evžen Rošický studoval práva, ale víc miloval sport. Byl v něm taky dost úspěšný. Československou republiku reprezentoval i na olympijských hrách v Berlíně. Slibně načatou kariéru mu ale přibrzdila okupace. Za protektorátu nejdříve převáděl lidi přes hranici do Polska, později vydával ilegální časopis a letáky. Ovšem za schvalování atentátu hrozil jediný možný trest. Smrt. A ta potkala i Evžena Rošického na střelnici v Kobylisích. A my se právě nacházíme na stadionu Evžena Rošického na Strahově, který byl pojmenován na jeho památku.